Zdravím všechny, co posílíte, že jo, vlastně. Dneska je tu se mnou Ondík. Čus. A dneska tady máme fazolkový challenge. Jelly beany. A já se na to fakt netěším. Jinak, že on ke mně přijel na návštěvu se svojí rodinou. Ne, jasný. A máme tu na zapítí tohle jediný, protože můžem. Tak, to dáme sem. A jdeme na to. Takže, fazolky. Jdem si střihnout, vždycky si střihneš. Ne, ty máš víc odběratelů, ty začínáš. Ne, střihnu se. Raz, dva, tři, teď. Raz, dva, tři, teď se říká. Raz, dva, tři, teď. Ova, raz, dva, tři, teď. Raz, dva, tři, teď. Kamo, raz, dva, tři, teď. Co to dělá, takže začínáš ty? Na ty. Dobře, tak jo. Takže, jak to funguje? Dáme to dolů, dáme to nahoru. Ne. A vyjeli mi dvě, takže já si můžu vybrat. V tom případě beru hnědou. Když vám vyjedou víc než jedna, tak si můžete vybrat. Vím, že hnědá je buď puding, čokoládový, anebo psí žrádlo. Ne. Takže to bude zajímavý. Pudin. Dobrý, tak jdeš ty. Počkej! Bílá nebo modrá, vyber si. Modrá. Modrá, to je buď zubní pasta, nebo... Zubní pasta, nebo... Nebo... Borůvky. Blueberry. Obojí je dobrý. To jdu já. Takže to je moje druhá. Blitky. Blueberry. Tohle je nejhorší. Blitky. A nebo mandarinka, nebo něco. On měl blitky. To je tak hnusný. To mám jedný, ale zase tři. Ty vole, to mi to padá. Tady. Takže jo. Takže buď šušeň a nebo hruška a nebo co to máš? Ty máš tři. Buď si a nebo můžeš mít tudy frty nebo ponožky. Vrať to. Tak se vrať. Ne, to je buď puding, tohle nebo psí žrádlo. Psí žrádlo už jsem žral. Tak... Ňam. Teda pokud tu slyšíte hluk auta, takže žrádlo. Takže to máme na stejno, oba jsme měli zatím dobrý. Dvě, oba jsme měli jednu špatnou a jednu dobrou. Počkej, já se trochu posunu. Já jsem měl špatnou, já jsem měl dobrou. Ty jsi měl aj tu, tak držu. Tohle je tvá druhá? Jo. No, dobře. Tak teď jdu já. Ochu, můžu si vybrat. Buď popcorn, anebo vajíčko. Já si to vyberu, protože nechci jít ponožky. Tak jo. Popcorn. Dva, jedna pro mě. A hrajem na pět výher. Vyber si šušeň, hruška, šušeň nebo hruška, anebo blitky a mandarinka. Ty bereš blitky, dobře. Ber blitky, jak myslíš? Už dám tu kameru víc k sobě. Jdeme na to. Moje, jo, tohle buď plíny, anebo kokos, obojí je dobrý. Moment, takže já mám dva a ty máš jeden bod. Jo. Dobrý. Jak tady jsme před mojí bodou. Nikdy nemám kokos. Vždycky mám plíny. Losoj. Moje plínky. No a co to chutná? Oh shit. Buď tu ty fruty, anebo ponožky. Ponožky mám rád, ty jsem už hrál. Na, tady si. Počkejte, já si podívám tady. Žer! Nekousat, musíš celý. No, to teďka mi plivne. Co to furt ty? Ty hajzl. Soráč. Aha, zase si můžu vybrat. Já beru tu ty fruty, protože to budou smradlavý ponožky. Ne, takže je to 2-2. Ponožky. Štobro mám ponožky. Mám tady froty. Vyhrávám. Obot. Losuj. Počkej, já jsem to zavřel jako úplnej klik. Ne? To voní jak vejkačky. Buď šušeň nebo šušeň. A nebo hruška. Vyber si. Šušeň hrušku nebo šušeň hrušku. On si vezme to bez toho šušně. Wow. Protože najednou je hnědej šušeň. Serepe.
Nesmíš to lámat, prostě to strč do držky. To je bica, co? To nemáš. Tak jo, jdem na to. Šušeň. Já volím buď plíny, nebo ten hnusný šušeň za šušněm. Šušeň, že šušně nedopíče. Ne, zaplot. Ne, už jsem se losnul. Tak plín nebo kokos. Kokos, prosím. Takže 3, 2, pořád pro mě. Ty vole. To nejsou plíny. To chutná hnusně. Ten kokos je hnusný a plíny jsou dobrý. Říkaj já. No fakt. Ten kokos je tak hnusný, takže furt je to 3-2 pro mě. Ne, vlastně si máš losnout, ty losuj. No, to už měl, you know. Pr, losuj. Tak ber. 2, a oh, bože. Ber. Jakou? No, tuhle si vem. No, takže buď je to vajco, anebo popcorn. Furt je to 3-2. Pro mě, jinak je to větší pořád. To máš. Vajíčka. Oh yes. Já jsem nečekal, že ten challenge bude tak. Ta hrus. Hruška nebo plíny. Beru plíny. To je kokos. Ten kokos je tak hnusný. Než je to. Můžete se nabít taky? Ne. Please. Fakt ty plíny jsou dobrý, ale. To je pravda. Nádej se. Fuck my life. Dobrý. To mě už zahodilo. Kolik to vlastně je? Teďka, to je. Furt 3-2 pro mě? Jo, 3. No, tak já, dělej, osuj. To jsou 3, to ne, ne, ty krypla. Teď to losnu, vyber si. Ne, modrou jsi měl, studle. Vem si, modrou ne, modrou chci já. Ne, to je moje. Ne. Hej, to není fér. O, já mám modrou. To... Ne, moje. 4, 2. Ne, 3, 2. Tohle nebyla tvoje řadička. Nebyla. Dělej tak žeru. Kokos! Já jsem věděl proč. Ok, to je moje. To nebo to. Můžu si vybrat mezi dvěma cukrami a nebo ponožkami. Vyberu si samozřejmě tam, kde je víc barviček. Jo, furt je to 3. Really nigga. Really nigga. Smoke weed everyday. Moje ponožky. Ble. Voně je hůř. Příš řadu jsem měl. To měl taky. Kámo, točíme to už 8 minut a nikdo nevyhrává, dělej. Hnusný ponožky. No, vem si ju. Teta, co jsem měl já, buď plínky, anebo tutti frutti, jestli budeš mít tutti frutti, já tě uškrtím hajzle. To je to z prostých slova. Bože, vajco. A nebo tohle. Tutti frutti. Já ho zabiju. Vajíčko anebo popcorn. Čiči. Pach čiša. Co tohle? Ok, to je bílá. No. Buď plína nebo kokos. Pojď nějakou dobrou. Ne, tuhle nechci, tu jsem měl. Zelenou. Jediná zelená. Paráda, tu beru. To je buď tráva posekaná, nebo limetka. Další bod pro mě. Vedu 4-2. Konečně mám limetku. Platil jsi to? Ne. Já taky ne. Takže to spolně. Kámo, rozumíme challenge, který trvá už 9,5 minuty. To je divné. Hodně. A blitky nebo něco jiného. Tak to budou blitky. Stopro. Tak asi měl. Zase. Tak, pojď plíny, plíny. Kokos, kokos, kokos. Já mám dobrý.
Já mám kokos, ale on je dobrý. Takže jsem vyhrál. Vyhrál jsem. Takže ty, tobě vyberu teďka 3 fazolky, které musíš sežrat naraz. Co to? Buď popcorn nebo vejce. Přižrádlo nebo puding. Poslední nějakou dobrou. To máme. Na to moc nezbylo. Prosím ne, prosím ne, prosím ne. A poslední. Pojď tam. Šušeň anebo hrušky. Sežer ty kriple. Mě zhodíš kameru. Tak všechny 3 zaraz. OK. Protože jsi prohrál. Zavři oči. Nebudu. Kamera. Jestli hodíš, víš jak... Mně to stalo 270 korun. Tolik, takový blbý fazole. Jo, to je to moc drahý. Dělej, žer. Všechny zaraz. Ne, zároveň. Foj. On podvádí. Foj. Já tě zabiju. Ty podvádí. On se šel poblít. On se šel normálně vyblít. OK lidi, aby se neřeklo, udělám to stejný. Vyhrál jsem. Tak jo, jdu na to. Takže. To hnědý. Šušeň, plíny, kokos, hruška, anebo přižrádlo, anebo tohle. Udělám to stejný, co on. Já jsem se poblil. Já vím. A nemusíš nemluvit, kvídek. Tak si jdi jinám, jdi si oddychnout a já udělám to stejný. Všechno zaraz. To je tak nechutná kombinace. Tak jo. Doufám, že se vám to video líbilo. Shut up. Ale jo, tak to řekni. Tak jo, dáme panové, já doufám, že se vám tohle bláznivý video líbilo. Pokud se vám vážně líbilo, dejte pro Ondíka 5 lajků. Ne! Jo. Tak ok. 5 hranice, nic nedá nikdo. Nik. Držu. To se nesmí. Takže 5 lajků pro něj. Zhlídněte jeho kanál, dejte mu subs. Kam to běžíš? Zhoď vergu. No každopádně díky moc za sledování a mějte se krásně jako ta želva. Ondíkův kanál máte v popisu. Jenom tak napsaný, nebude ta tam mít odkaz, jenom tak napsaný. A mějte se krásně. Čože. Řekni čau. Ahoj. Čau.